Takže přátelé, pohodlně, no to je i v češtině. Co ti to svá movie night v češtině? No je pravda, že jakoby Lovecraft má do dneška jako, nebo speciálně dneska jako obrovsky oddanou fanouškovskou základnu, že jo? Že si myslím, že to někdo překládal zadarmo. Protože ta hra je celá zadarmo, takže... A nebo je to pařanská AI čeština? Kdo ví, přátelé? To jsou DLC na podporu tvůrců, že ta hra je zadarmo. Jestli se vám to bude líbit, tak si je můžeme koupit. Tak, chat, jsme ready? Jsme ready na malé Lovecraft dobrodružo ještě na dobrou noc, malý příběh, po kterým vám naroste třetí oko přímo tady. Pravděpodobně i chapadla. Okidoki. Let's do this shit. Alright, partner. Just keep on rolling, baby. Dagon je věrná interaktivní adaptace díla H.P. Lovecrafta, která se soustředí na příběh a atmosféru. Nenajdeš zde obtížná rozhodnutí, akční sekvence ani správu inventáře, pohyb je omezený pouze na postup mezi lokacemi spolu s příběhem. I am writing this under an appreciable mental strain, since by tonight I shall be no more. Nevím, jestli jdou dát větší ty titulky. Nevypadá to. A tady je automatická hra. Ty vole, já si dám automatickou hru. Já se chci taky dívat, vole. Já chci taky jednou prostě koukat jenom na hru. Jak vypadá automatická hra? Penniless, and at the end of my supply of the drug which alone makes life endurable, I can bear the torture no longer, and shall cast myself from this garret window into the squalid street below. Nastavení textur byly titulky. Hail to the king, Nechím nastavení textur. Jo, nastavení textu, už to vidím. From my slavery to morphine that I am a weakling or a degenerate. Závislost na morfiu, when you have jasně, read že jo. these hastily scrawled pages, you may guess, though never fully realize, why it is that I must have forgetfulness or death. It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific that the packet of which I was supercargo fell a victim to the German sea raider. Německý torpédo, Boris. The Great War was then at its very beginning, The and Great the War ocean myslí forces of první the světovou Hun had válku, not jako. completely sunk to their later degradation, so that our vessel was made a legitimate prize, whilst we of her crew were treated with all the fairness and consideration due us as naval prisoners. Když potřebuješ záporáka, vždycky existují Němci. Němci! Aha, Hunové. Hunové byli středoazijští kočovníci, kteří ovládali část Evropy a provedli invazi do říše římské v 5. století našeho letopočtu. Prosluli jako brutální a krutí válečníci a mistři rychlých nájezdů, kteří rovněž vyvinuli silné kompozitní luky, lasa a rané obléhací stroje. Rozkaz nebrat zajatce byl jasným porušením zákonů a válečných zvyků zavedených během první Haagské konvence z roku 1899 už. Objevené zajímavosti si můžeš přečíst hned, anebo se k ním vrátit později.
So liberal, indeed, was the discipline of our captors that 5 days after we were taken, I managed to escape alone in a small boat with water and provisions for a good length of time. Útěk z tohoto křižníku. To nejde najet. When I finally found myself adrift and free, I had but little idea of my surroundings. Never a competent navigator, I could only guess vaguely by the sun and stars that I was somewhat south of the equator. Of the longitude, I knew nothing, and no island or coastline was in sight. Ups, bude mít halucinace brzo. Mohu navštěvovat mořské pany. The weather kept fair, and for uncounted days I drifted aimlessly beneath the scorching sun, waiting either for some passing ship or to be cast on the shores of some habitable land. Kdyby aspoň měl balón, který si pojmenuje nějak, jako třeba Dr. House svého kamaráda. But neither ship nor land appeared, and I began to despair in my solitude upon the heaving vastness of unbroken blue. The change happened whilst I slept. Its details I shall never know, for my slumber, though troubled and dream-infested, was continuous. Chapadláci. When at last I awoke, it was to discover myself half sucked into a slimy expanse of hellish black mire, which extended about me in monotonous undulations as far as I could see, and in which my boat lay grounded some distance away. Reálně v takovéhle krajině se probudím po jedné noci v Brně. Sensation would be of wonder at so prodigious and unexpected a transformation of scenery. I was in reality more horrified than astonished, for there was in the air and in the rotting soil a sinister quality which chilled me to the very core. The region was putrid with the carcasses of decaying fish and of other less describable things which I saw protruding from the nasty mud of the unending plain. Perhaps I should not hope to convey in mere words the unutterable hideousness that can dwell in absolute tohle silence definitivně není and AI barren čeština, immensity. protože There was nothing within hearing and nothing in sight save a vast reach ta of slovní black slime. zásoba a Yet the very použití tomu completeness of absolutně the neodpovídá. stillness and the homogeneity of the landscape oppressed me with a nauseating fear. The sun was blazing down from a sky which seemed to me almost black in its cloudless cruelty, as though reflecting the inky marsh beneath my feet. Čujte, jak poznáte, že to je Lovecraft příběh. Slovo černá je tam napsáno tučně a jako nejhorší předzvěst. As I crawled into the stranded boat, I realized that only one theory could explain my position. Through some unprecedented volcanic upheaval, a portion of the ocean floor must have been thrown to the surface, exposing regions for which innumerable millions of years had lain hidden under unfathomable watery depths. So great was the extent of the new land which had risen beneath me that I could not detect the faintest noise of the surging ocean, straining my ears as I might, nor were there any seafowl to prey upon the dead things. To je dobrá teorie, ale bohužel mám pocit, že se snažíš pouze koupovat s tím, že ses ocitl v Lovecraft příběhu. For several hours I sat thinking or brooding in the boat, which lay upon its side and afforded a slight shade as the sun moved across the heavens. As the day progressed, the ground lost some of its stickiness and seemed likely to dry sufficiently for traveling purposes in a short time. That night I slept but little, and the next day I made for myself a pack containing food and water, preparatory to an overland journey in search of the vanished sea and possible rescue. Země okolo ztratila svou lepkavost. Chat, tomu se říká post-nut clarity. On the third morning, I found the soil dry enough to walk upon with ease.
The odor of the fish was maddening, but I was too much concerned with graver things to mind so slight an evil, and set out boldly for an unknown goal. Tak kdybych chodil po bramburcích. I forged steadily westward, guided by a faraway hummock which rose higher than any other elevation. Pahrbek není reálný slovo. Pokračujme, přátelé. That night, I encamped, and on the following day still traveled toward the hummock, though that object seemed scarcely nearer than when I had first espied it. By the fourth evening, I attained the base of the mound, which turned out to be much higher than it had appeared from a distance, an intervening valley setting it out in sharper relief from the general surface. Too weary to ascend, I slept in the shadow of the hill. Hej Barry, dík za 2 roky, Sailen dík za 27. Dreams were so wild that night, but ere the waning and fantastically gibbous moon had risen far above the eastern plain, I was awake in a cold perspiration, determined to sleep no more. Such visions as I had experienced were too much for me to endure again. And in the glow of the moon I saw how unwise I had been to travel by day. Without the glare of the parching sun, my journey would have cost me less energy. Indeed, I now felt quite able to perform the ascent which had deterred me at sunset. Picking up my pack, I started for the crest of the eminence. Let's go! V noci začíná legendary climb. I have said that the unbroken monotony of the rolling plain was a source of vague horror to me. But I think my horror was greater when I gained the summit of the mound and looked down the other side into an immeasurable pit or canyon, whose black recesses the moon had not yet soared high enough to illumine. I felt myself on the edge of the world, peering over the rim into a fathomless chaos of eternal night. Through my terror ran curious reminiscences of Paradise Lost, of Satan's hideous climb through the unfashioned realms of darkness. As the moon climbed higher in the sky, I began to see that the slopes of the valley were not quite so perpendicular as I had imagined. Perpendicular. Chat. To jsou slova, které normálně neuslyšíš už. Hledaj, že by se díval na historický britský seriály. Ledges and outcroppings of rock afforded fairly easy footholds for a descent, whilst after a drop of only a few hundred feet, the declivity became very gradual. Bacha, ať neuklouzneš, jinak by se skutálel jako John Wick ve filmu John Wick 4. By an impulse which I cannot definitely analyze, I scrambled with difficulty down the rocks and stood on the gentler slope beneath. Holy shit! To je Xbox lednice. Penetrated. All at once, my attention was captured by a vast and singular object on the opposite slope, which rose steeply about 100 yards ahead of me. An object that gleamed whitely in the newly bestowed rays of the ascending moon. Tam se musíme vydat. To mi nikdo doma v kraji neuvěří, pane Frodo. That it was merely a gigantic piece of stone, I soon assured pouze myself. O olbřímý kámen. Kámo, slovo olbřímý absolutně miluju. Moment, kdy popíšeš svůj vlastní penis jako olbřímý, tak jsi prostě master. Leda, že by holka, který to říkáš, nevěděla, co to slovo znamená. V tu chvíli je to na píču, no. Takže reálně na holky pod 20 let to jako podle mě nebude fungovat. Ale na intelektuálky, ty se hned u toho instantně bomí giggle. Máš vyhráno. For despite its enormous magnitude and its position in an abyss which had yawned at the bottom of the sea since the world was young, I perceived beyond a doubt ale už je zavřeno, proto tady teďko nikdo nechodí okolo. Whose massive bulk had known the workmanship
and perhaps the worship of living and thinking creatures. Dazed and frightened, yet not without a certain thrill of the scientist's or archaeologist's delight, I examined my surroundings more closely. The moon, now near the zenith, shone weirdly and vividly above the towering steeps that hemmed in the chasm, and revealed the fact that a far-flung body of water flowed at the bottom, winding out of sight in both directions and almost lapping my feet as I stood on the slope. Across the chasm, the wavelets washed the base of the Cyclopean monolith, on whose surface I could now trace both inscriptions and crude sculptures. Vidíme taktéž. The writing was in a system of hieroglyphics unknown to me and unlike anything I'd ever seen in books, consisting for the most part of conventionalized aquatic symbols such as fishes, eels, octopi, crustaceans, mollusks, whales, and the like. Several characters obviously represented marine things which are unknown to the modern world, but whose decomposing forms I had observed on the ocean-risen plain. It was the pictorial carving, however, that did most to hold me spellbound. Vyprávěčské metody. Dagon obsahuje řadu motivů a vyprávěčských metod, které Lovecraft rozvinul ve svých pozdějších dílech, například vyprávění příběhu prostřednictvím rytin, v horách šílenství. V horách šílenství jsou vlastně jako jsou zápisy a následně teda priárně jako co oni vidějí v tom samotném městě, v podzemním, v těch horách. To je pravda, tam jakoby tam konstantně popisuje, jaký sochy tam byly, jaká architektura tam byla, jaký malby, než jako vlastně se to dostane k tomu, ke konci toho příběhu. Deníky a zápisky postav, stín z času, přízrak temnoty, jasný? Je to psaný, je to datovaný a celý ten příběh je, jak kdyby si četl vlastně něčí zápisník. Velice oblíbená Lovecraftová metoda. Ostrovy vynořivší se z oceánu. Call of Cthulhu. Jedna z absolutně nejznámějších Lovecraftových povídek. Fiktivní bytosti a božstva založená na skutečných událostech či mytologiích. Je to třeba Migo v Šepotu v temnotách. Dagon je rovněž považován za původ populárního mýtu Cthulhu. Některé z dalších Lovecraftových příběhů rovněž končí podobným způsobem jako Dagon. Ale podrobnosti raději přeskočíme, abychom neprozrazovali konec. Nechtějí dělat spoilery, ale hodně Lovecraftových příběhů končí stejně. A sice, že ten protagonista zešílí z té kosmické hrůzy a buď umře, nebo je většinou hozený do psychiatrické léčebny. Většinou se jmenuje Arkham. Někdy se promění. Buď si vezme svůj život, nebo je danej do psychiatrické léčebny. Někdy v obojí. Plainly visible across the intervening water on account of their enormous size were an array of bas-reliefs whose subjects would have excited the envy of a Doré. I think that these things were supposed to depict men, at least a certain sort of men, though the creatures were shown disporting like fishes in the waters of some marine grotto, or paying homage at some monolithic shrine which appeared to be under the waves as well. Of their faces and forms I dare not speak in detail, for the mere remembrance makes me grow faint. Grotesque beyond the imagination of a Poe or a Bulwer. They were damnably human despite webbed hands and feet, shockingly wide and flabby lips, glassy, bulging eyes, and other features less pleasant to recall. Curiously enough, Dagon they je seem to have been chiseled badly Tam out jsou of rybolidi proportion with their převzatý. scenic background. For one of the creatures was shown in the act of killing a whale, represented as but little larger than himself. I remarked, as I say, their grotesqueness and strange size,
but in a moment decided that they were merely the imaginary gods of some primitive fishing or seafaring tribe. Some tribe whose last descendant had perished eras before the first ancestor of the Piltdown or Neanderthal man was born. Ano, stačí si dál namlouvat toto. Awestruck at this unexpected glimpse into a past beyond the conception of the most daring anthropologist, Ty vole, to je krásná staročeština, asi poseru. Jsem nečetl takovýhle slova roky. Suddenly, I saw it. With only a slight churning to mark its rise to the surface, the thing slid into view above the dark waters. Polyphemus-like and loathsome, it darted like a stupendous monster of nightmares to the monolith, about which it flung its gigantic scaly arms, while it bowed its hideous head and gave vent to certain measured sounds. I think I went mad then. Of my frantic ascent of the slope and cliff, and of my delirious journey back to the stranded boat, I remember little. I believe I sang a great deal, and laughed oddly when I was unable to sing. I have indistinct recollections of a great storm sometime after I reached the boat. At any rate, I know that I heard pearls of thunder and other tones which nature utters only in her wildest moods. When I came out of the shadows, I was in a San Francisco hospital. No, jistě. Brought thither by the captain of the American ship which had picked up my boat in mid-ocean. In my delirium, I had said much, but found that my words had been given scant attention. Of any land upheaval in the Pacific, my rescuers knew nothing, nor did I deem it necessary to insist upon a thing which I knew they could not believe. Once I sought out a celebrated ethnologist and amused him with peculiar questions regarding the ancient Philistine legend of Dagon, the fish god. The fish god. Sběratel nás tady nasměruje k rybímu bohovi. Dagon byl hlavním božstvem Pelištejců, uctívaným po celém středním východě jako prastarý bůh plodnosti a úrody. V hebrejštině byl výraz Dagan běžným podstatným jménem pro obilí. Vládci Arkádu v Mezopotámii si ho zvolili jako svatého patrona svých válečných tažení. Rovněž se objevil v asyrské básni jako soudce mrtvých a v jednom z babylonských textů jako strážce podsvětního vězení. Často je mylně zaměňován za rybího boha kvůli špatnému výkladu jeho jména, protože v hebrejštině slovo Dag znamená ryba. V díle H.P. Lovecrafta je Dagon podmořským bohem, jenž vládne hlubinným, humanoidní rase s rybími rysy, která žije v oceánech. Uctívá ho tajný kult jménem ezoterický řád Dagonův. Ezoterický řád Dagonův je vlastně i v té za mě furt nejlepší Lovecraft hře, spolu teda s Bloodbornem, ale Bloodborne ne má nějakou konkrétní Lovecraft povídku. Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth, což je prostě stará hra, gameplayově je pěkně otravná, ale tu atmosféru a ty jednotlivé části příběhu má nejlíp udělaný. Na tomhle kanále jsme ji dohráli někde 2018 nebo 2019, bylo to super. But soon perceiving that he was je tam. I did not press my inquiries. August der Leth a Mythus Cthulhu.
August Derleth byl americký spisovatel a antolog, rovněž se spřátelil s Lovecraftem a vydal řadu jeho děl prostřednictvím své firmy Arkham House. Přestože výrazně přispěl k popularizaci autorových děl, po jeho smrti je obklopen početnými kontroverzemi. Jedno z jeho nejpochybnějších rozhodnutí se týkalo zavedení doktríny dobra proti zlu. Derleth byl oddaným katolíkem do mýtu Cthulhu, která byla v rozporu s Lovecraftovým pohledem na svět a jeho přístupem ke kosmickému hororu. Kvůli tomu dochází k dnešní kultuře k častému nepochopení a dezinterpretaci autorova díla. Rovněž se sluší podotknout, že Lovecraft nikdy neměl velký zájem vytvořit mytologii a pojem mýtus Cthulhu vymyslel Derleth poté, co autor opustil svět smrtelníků. No, Lovecraft prostě stejně jako každý dobrý umělec, tak umřel předtím, než vydělal prachy, nebo než jeho dílo bylo super populární. Call of Cthulhu je pecká hra na PS4, to má češtinu a mega jsem si hru užil až na to ovládání, jak říkáš. No, ty myslíš ale jinou hru. Tu, kterou myslím já, ta nikdy nevyšla na PS4, ta je o dost starší, ta je z roku 2005 nebo 6. Ta se jmenuje Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Tu, kterou myslíš ty, jsme hráli taky. A jako ta nebyla špatná, ale nechytalo se to. Mělo to docela dobrou druhou půlku. Vím, že to tam bylo v té rybářské vesničce, pak pamatuju si, že jsme to hráli. Ještě Sinking City vyšlo. Ale ta fakt jako nejlepší, kterou já myslím, tak je 2005-2006 hra, která vyšla primárně na PC. Necronomicon Ex Mortis, napsaný šíleným Arabem. It is at night, especially when the moon is gibbous and waning, that I see the thing. I tried morphine, but the drug has given only transient surcease, and has drawn me into its clutches as a hopeless slave. So now I am torn it all, having written a full account for the information or the contemptuous amusement of my fellow men. To jsou taky termíny jako sepsav prostě, ty vole. Biff. Tenat. Se úplně rozplývám, ty vole. Čas na další dávku morfia. Often I ask myself if it could not all have been a pure Můj pacient potřebuje morfiu. A mere freak of fever as I lay sun-stricken and raving in the open boat after my escape from the German man of war. This I ask myself, but ever does there come before me a hideously vivid vision in reply. I cannot think of the deep sea without shuddering at the nameless things that may at this very moment be crawling and floundering on its slimy bed, worshipping their ancient stone idols and carving their own detestable likenesses on submarine obelisks of water-soaked granite. I dream of a day when they may rise above the billows to drag down into their reeking talons the remnants of puny, war-exhausted mankind. Of a day when the land shall sink and the dark ocean shall ascend amidst universal pandemonium. Jo, kamaráde, bude válka smloky. The end is near. I hear a noise at the door, as of some immense slippery body lumbering against it. It shall not find me. Tak už to ukončí. God, that hand! The window! The window!
Udělal přesně to, co na začátku řekl. Děkujeme za hraní. Doufáme, že tě bavilo ponořit se do naší malé louže kosmického hororu. Ha? Ha? Kámo, já ti nomé říkám, mě prostě slítnul totálně internet a bitrate. Přesně v moment, kdy jsme dokončili tu hru a on se zabil. To bylo jako hodně creepy načasování, kdyby teďko se nenahodil ten internet. Ty vole, abych musel, vole, po těch 2 hororovkách teďko si sám otevřít dveře. To bylo velmi spooky. To koukám, že jich tady je hodně, těch záznamů.